lednová výzva 2024. 100 milionů přeskoku přes švihadlo a 2 miliony korun pro handicapované děti. A budeme potřebovat pomoc i od tebe. Ahoj, my jsme Marek a Tom ze Švihej a u nás se všechno točí okolo švihadla. Ahoj, já jsem Jakub ze spolku Srdce na pravém místě. Pro letošní čtvrtý ročník švihadlové výzvy jsme vybrali 3 handicapované děti, kterým pomůžeme. Nikolce přispějeme na závěsný systém a rehabilitace, Šimonkovi na prostorné auto a Aničce na bezbariérovou rekonstrukci bytu. A proč by ses měl zapojit i ty? Nastartuješ tak nový rok, že uděláš něco pro sebe, pro své zdraví a kondici. A od nás dostaneš dávku motivace a disciplíny. Během ledna ti totiž budeme zpřístupňovat několik tréninků, návodů na triky a sestavy, které tě donutí makat. Můžeš skákat ale klidně i sám, nemusíš skákat podle nás, můžeš skákat kdykoliv a kdekoliv. Důležité ale je, abys celý měsíc zapisoval přeskoky, protože jsme stanovili milníky, za které naši partneři přispějí vyšší částkou. A pokud nevíš, jak přeskoky počítat, tak to se neboj, to ti vysvětlíme v jiném videu. Do výzvy se zapojíš tak, že zaplatíš startovné 199 Kč, ale můžeš i více. Přispívá se skrz ověřenou platformu donio.cz. A po přispění se registruješ a přihlásíš přes náš švihácký portál. Motivovat tě ale můžou i soutěžní tabulky ostatních šviháků a týmů. V minulých výzvách se nám povedlo vybrat více než 2 miliony 300 tisíc korun, našvihat neskutečných 146 milionů přeskoků a zapojit více než 6 tisíc šviháků. A tím jsme pomohli několika handicapovaným dětem. Pomůžeš nám tento ročník i ty?